co to slyším, co to vidím, nešálí mě zrak, žralok, víla, kovboj, kuchař, princezna, to není jen tak. A taky, že není. V Zátoru totiž 21. března opět uspořádali velký maškarní bál. Děti z místní mateřské školy se ustrojily tak nápaditě, až oči přecházely. Dnešní prvojarní odpoledne vám přejeme všichni zaměstnanci mateřské školy v Zátoru, vám všem, našim věrným rodičům a vám všem, maskám, našim dětem. Poprosím o velký potlesk. Nebudu otálet, nebudu protahovat, protože já tady mám dneska jednu čarodějnici. Řekni nám, jak se jmenuješ, čarodějnice? Nelinka Vrablicová. Nelinku Vrablicovou, a ta dneska jako jedna z nejstarších ze třídy sluníček zahájí karneval v Zátoru, tradiční karneval v Zátoru, zátorskou karnevalovou hymnou. Karnevale, karnevale, pojďte dále, máme všechno na míru, z krepového papíru, atlety tu vzduchem vají, báborky se střepetají, abrakadabra, tanečnice, siláci a slunečnice. Všichni, ven, hej, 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 hurá na maškarní rej. Pohádkové bytosti, zástupci říše zvířat i odborníci na slovo vzatí zaplnili sál kulturního domu. Pod taktovkou agentury Lena děti tančili, zpívali i dravě soutěžili. Dováděli však nejen oni. I dospěláci se nechali strhnout všeobecným veselím, a tak o legraci nebyla nouze. Vždyť balónky všech velikostí, barev a tvarů udělají radost nejen malým, ale i velkým. Tato akce by nevznikla nebýt spolupráce zaměstnanců mateřské školy a rodičů. Vyzdobili sál, přichystali bohaté občerstvení a spolu se sponzory zajistili dárky do tomboly. Každý malý návštěvník si pak mohl své štěstíčko vyměnit za krásnou cenu. Mě poznají děti už dvě jedničky, to je ta jedenáctka. Tak dáme zase paní učitelka. Co myslíte, bude tato tradice pokračovat i v příštím roce? Pro odpověď nemusíme chodit daleko. Stačí se podívat na usměvavé děti s cukrovou vatou až za ušima. Ze Zátoru Ludmila Volná.